Jistě se cítíte velmi uvolněně. Dnes si můžeme projít celé lidské tělo léčivou boží silou. Vědomou pozorností. Kousek po kousku. Jistě jste velmi, velmi hluboce uvolněni. Cítíte se uvolněné a pohodlně. Sedíte nebo ležíte tak, abyste se mohli hluboce nořit do svého těla, otevírat se Bohu a myslet na to nejúžasnější, co si dokážete představit. Jistě jste naladěni tak otevřeně, že můžete velmi, velmi snadno přijmout léčivé boží proudy do každé části vašeho těla. Velmi snadno, opravdu snadno se uvolníte natolik, že do vás vstoupí léčivá boží síla do každé části vašeho těla. Ona sama ví, kde je to nejvíce třeba. Ona sama rozpozná, kde má pracovat. Léčivá boží síla vše proniká celým vesmírem. A vše proniká i vámi. Když se jí otevřete, když jí milujete, když jí vnímáte, když jí přijmete. Do každé části vašeho těla přijde taková boží energie, která pro ní bude nejpřínosnější. Ona vás zná, s láskou si vás prohlédne, přesně chápe, co potřebujete, přesně ví, kam má prostoupit a co má poléčit. Nemusíte mít žádné obavy, skutečně vůbec žádné obavy o tom, že by přesně nevěděla, jak vám má pomoct. Léčivá boží síla vše prostupuje vší inteligencí, proto nemějte žádnou pochybu o tom, že naprosto dokonale přesně ví, jak vám má pomoct.
Její inteligence a přesah je nekonečný. Přesně ví, kde a jak vám pomůže. Přesně ví, do jakých hloubek časových i dimenzionálních má prostoupit. Ví naprosto jasně, kde jsou rány ve vašem poli, energetickém i jiném. A ví, s jakou jemností má přijít, aby vše bylo v naprostém pořádku. Jste teď tedy jistě velmi dobře naladěni, pro příjem Boží síly do vašich nohou. Léčivá Boží síla prostupuje vaším tělem. Vnímá energetická těla i fyzická. Prochází vám chodidly, kotníky, hlídky, koleny, stehny, pánví, břichem, hrudníkem. Pažemi, rameny, lokty, předloktími, dlaněmi. Můžete vnímat hlouby vašich těl, jak léčivá síla pracuje a harmonizuje vás s celým vesmírem. Tak, abyste byli v opravdové harmonii s nekonečným bytím, v harmonii s nekonečným. Vaše energetická i fyzická těla jsou harmonizována s nekonečnou Boží vědomou silou. Jste v harmonii s léčivým proudem. Proto i každá část vašeho těla dostává
přesné informace o tom, co je harmonie a jak má fungovat v harmonii se vším. Vaše tělo dostává všechny potřebné informace pro to, aby bylo zdravé, udržovalo se zdravé a rovněž i vaše oči, tvář a ústa, mozek jsou hluboce ozdravené léčivou boží silou. Ona přesně ví, jak vám má pomoci. Volí tu nejmoudřejší a nejvhodnější variantu. Je tak jemná a láskyplná, aby pronikla až tam, kde je to potřeba. Vstupuje s takovou jemností, že ji každá buňka s láskou přijímá. Tělo vnímá léčivou boží sílu jako velmi vzácnou návštěvu, která přišla, aby všemu a všem pomohla. Vaše tělo touží nechat se oléčit vzácnou návštěvou, léčivou boží silou. Léčivá boží síla je přijímána každou buňkou vašich těl. Jsou hluboce posíleny a ozdraveny kosti. Je jim ukázáno, jak být co nejsilnější a nejpružnější. Je jim ukázáno, jak se mají udržovat stále mladé a silné. Kloubům je vysvětleno, jak mají fungovat perfektně, bez bolestí a jak se vnitřně omlazovat a oživovat. Klouby přijímají s velkým, velkým nadšením léčivou boží sílu. Léčivá boží síla vstupuje do vašich kloubů s velkou láskou, jemností a něžností a ví přesně, jak má vaše klouby ozdravit, jaké jim má dát informace pro to, aby se snadno vnitřně vyživovali sami ze sebe.
aby jejich funkce byla bezvadná. Vaše svaly a šlachy prostupuje léčivá boží síla. Posiluje a napravuje přesně to, co je potřeba. Zná vás a ví přesně, co má dělat. Co potřebujete srovnat, posílit, poupravit. Cévy, žíly, orgány, ty všichni jsou šťastní, že je dnes léčí léčivá boží síla. Vše prostupující inteligence, tvůrčí energie. Prostupuje vaším tělem a léčí ho. Jak snadno dnes došlo k vyléčení. Tak snadno a s láskou a pohodlně. Vámi pohodlně proudí léčivá boží síla. Vy jste tak uvolnění a necháváte se léčit. Věčnou a všeprostupující inteligencí. Která vás miluje a žehná vám v každém okamžiku. Plní každé vaše přání, i včetně toho, že dnes si přejeme být naprosto zdraví. Zná vás a miluje vás, tvoří vás. O lásce k vám nikdy nepochybuje. Vždy vás miluje tak horečně, jak je to pro božství přirozené. Tvoří vás a vy jeho tvorbu přijímáte. Proč byste také nepřijímali nekonečný proud té nejkrásnější lásky? Stejně tak jsou boží silou prostupovány také vaše plíce. Léčen a obnovován, probouzen a rozvíjen je také váš perfektní mozek. Omlazováno a oživováno
očištěno a očištěno, prostupováno léčivou Boží silou, je rovněž vaše skvělé srdce. Vaše ledviny jsou prostupovány nekonečnou inteligencí Boží, láskou a dobrem. Tak jsou ledviny vždy naplněny příznivým a neomezeným zdrojem pozitivní energie. Vaše játra s nadšením přijímají proudy léčivé Boží energie. Žaludek je velmi šťastný, že sebou nechává prostupovat proudy léčivé, láskyplné a všeuzdravující energie. Slinivka je velmi ráda, že je léčena a obnovována léčivou Boží energií. Močový měchýř miluje léčivou Boží sílu a ona miluje jeho. Je to velmi láskyplné setkání, které řeší všechny starosti. Léčivá Boží síla, močový měchýř a močové cesty snadno ozdravila. Nabyla je vitální silou. Nabyla je novou, mladou a neomezenou energií. Tlusté střevo přijmulo léčivou Boží sílu dokonale. Prostoupila jim, bylo snadné tlusté střevo vyléčit. Bylo snadné tlustému střevu dát takové informace, aby bylo věčně zdravé. Vaše chutě byly léčivou Boží silou nastaveny tak, abyste přirozeně přijímali jen zdravé a příznivé potraviny. Čerstvé a jednoduché, nespracované, léčivé, Boží potraviny. Po domluvě s vaším tělem vám byla předána příznivá informace o tom, jaký zdroj pitné vody máte svému tělu dopřávat. Že čistá voda je pro vás velmi žádoucí. Byl zkontrolován váš energetický
energetický systém, mozek a cévy a nervová soustava. Teď to nově pomůže tomu, aby váš spánek byl zdravý, obnovující, regenerující a budili jste se nabiti příjemnou energií. Po domluvě s vaším tělem vám byly dány i informace, jaký druh cvičení, jednoduché cvičení, které je pro vás vhodné. Léčivá boží síla vám jistě dá patřičné vnuknutí, pokud je to třeba. Léčivá boží síla prostoupila také žlučníkem a slezinou a vyživila je zdravou a léčivou energií. Rovněž vaše kůže a všechny ostatní části lidského těla byly prostoupeny láskyplnou a žehnající boží energií. Navázali jste takový kontakt, že se znáte natolik důvěrně, že kdykoliv můžete léčivou energii v sobě znovu cítit, můžete ji pozvat na návštěvu a znovu vámi bude léčivým a dobrým způsobem prostupovat. Bylo rovněž požehnáno vaším láskyplným vztahům, aby vám bylo dobře ve všech situacích, abyste se vždy cítili příjemně a uvolněně, aby ve vašem životě vše fungovalo tak, jak má. Abyste byli vyléčeni od všech obav a přirozeně vytvářeli takové prostředí, aby všechno bylo v pořádku. Už není potřeba se s nikým hádat. Byla vám dána a znovu ukázána moudrost, jak každého pochopit, jak v něm vidět kus sama sebe vědomí. Jak v každém vidět to dobré, to boží, to samé, co neseme my v sobě. A tak se všude setkáváme s pochopením, souladem, vhodným chováním a velmi příjemnou konverzací.
přátelé, je na vás, jestli půjdete zpátky něco tvořit, anebo zůstanete nadále léčeni boží energií. Já vám tak žehnám a jsem rád, že jsem mohl s vámi pobýt. Mějte se tedy krásně, přeji vám mnoho zdaru.